Timer's ready? Contestants ready. 3, 2, 1, go! Oh, Aleš proti Honzovi! Teď máme možnost sledovat závodníky s opačnou taktikou. Tak uvidíme, která bude slavit úspěch. Ale hlavně doufám, že vás bude pořádně slyšet. Kluci otáčeli úplně stejně. To bude opravdu hodně těsný souboj. Hodně hopla! No! Ta Honza Holub se do toho opřel opravdu s velkou silou. Tak Aleši, pojď! A ještě jednou je to doma. Tak teď.